co se na tom místě děje, proč tady ten závor a vlastně zjistit tu danou situaci. A druhým podně jsou ředitelství Rivera. Jo, máme zprávku národní bezpečnostní televizi, bohužel nám probíhá i zároveň. Vidíte, že to vykoní je to možná nepříjemná věc, nicméně musí to nějakým způsobem a dá se na to a to tam zastavila ještě ve spolupráci s Hlídkovou službou, pokud musíte nějakou třeba zakouřenou chodbou proběhnout, tak si dát třeba vlhký kapesník, vlhké tričko přes ústa, vlhký ručník přes ústa, přes nos. Abyste takovou záchranu hasičů. Je tady! Výborný! Dozor zdravotních je tak veliký samozřejmě, protože ty policisté stále kontrolují okolí, stále se rozvíjí, jestli někde hodiny, jak mám to stačí, jak to má takovou skladbu toho motocyklového parku.